přezdívku Rudý ďábel. Pochybnosti o tom, zda je restituční zákon uplatňován vždy v souladu s představami jeho tvůrců, samozřejmě existují. Týkají se však většinou případů, kdy soudy odmítají vydat majetek restituentům, o jejichž nárocích pochybuje jen málo kdo. My jsme se tentokrát vydali na Šumavu za případem zcela opačným. Majetek vydán byl. Oprávněně? Státní hranice je od Kvildy vzdálena vzdušnou čarou necelých 10 kilometrů. Jméno obce je spojováno s tragickými osudy uprchlíků z komunistického ráje i způsobením pověstného krále Šumavy. Krátce po listopadu 89 uplatnila restituční nároky po Václavu Richtářovi, který na Kvildě ve 40. letech žil, dcera paní Věra Kubínová a požádala o vydání nemovitosti, která byla podle jejího tvrzení otci zabavena. Obec žádosti vyhověla. Všichni tady jsou bývalý bolševici, všechny, ty tam dneska sedějí. Když mám takhle stoupa pěcky i potvrdí, ty tam sedějí a dohadujte se tam s nima. Oni prostě, každý má tady tři chalupy, pronajímají, baráky, vily a co? Se stejně nedovoláte. Najednou se udělá malá revoluce kvildská tady, takový jako převrat kvildský. Okamžitě byl ten pěcek vyhozen a pan Vomáčka starostou. A během třech neděl paní Kubínová na dohodu prostě to vydal úřad. Bylo rozhodnuto. Já si myslím teda, že i pan Frdlevič, jako nynější teda starosta, ví o tom, teda to nám i sám teda řekl, a pan Vomáčka, jako bývalý teda starosta, co to bylo za lumpa, za sičáka, pan Richtář, teda jako tatí tyhle majitelky, že se nestydí, že dělají vostudu teda tu ceduli u Richtáře, nejenom nám, ale já myslím celý vesnici, co tady ten tatínek jejich vyváděl, ne? Já si totiž myslím, paní redaktorko, že když on byl v 50. letech národním správcem a v akčním výboru a všechno, takže si myslím, že ta funkce mluví samo o sobě, ne? A člen Rudý gardy. No, já si pamatuju na něj, já vám pravím. Já si pamatuju na něj, věc, jsem přišla 46. dubnu, že jsem tu 50 let, takže já si pamatuju na něj, co oni dělali. Byste bylo viděli ty krásné baráky, co tu byly. Bylo pravím Pravotinská lada, Brezová lada, Polka a Slatina. Tam byla škola pekná, obchod, všechno. Jak oni ničili, to jste neviděli. Dům byl dceři předsedy přídělové komise, národního správce a předsedy akčního výboru KSČ vydán dohodou s obcí v roce 1992. Dcery paní Mikové, která v domě žije téměř 40 let, jsou přesvědčeny, že se tak stalo v rozporu s logikou, svědomím i zákony. Z písemnosti vyplývá, že nemovitost byla ještě v roce 1954 zaknihována na původní majitele, manžele Šusterovi, a poté převedena na obec. Pane starosto, obec Kvilda není tak velká, abyste nevěděl, o co jde. A v podstatě teď v této chvíli jde také o váš osobní postoj, o váš postoj jako starosty zdejšího úřadu. Já nejsem ochoten vám na kameru nic k tomuhle případu říkat. Vám říkám oficiálně. Pane bývalý starosto, budete tak laskav a budete nám něco říkat, řeknete nám k tomu případu něco na kameru? S vaší televizi nechci mít společný. Jsme Česká televize, ano. Česká televize, máte špatné zkušenosti? Mám. S naším pořadem. Obec Kvilda návrhu paní Kubínové vyhověla, aniž by vyčkala rozhodnutí soudu. Ta bezprostředně poté převedla majetek na svého syna a dceru. Stalo se tak v roce 1992, v době, kdy na Kvildě starostoval Jiří Vomáčka. Osobní pohled, vzhledem k tomu, že v té době byla živa paní Havlová, s kterou jsem občas byl v kontaktu, a s touto paní vlastně jsem po rozhovoru s ní zjistil, že pan Richtář ve své době fungoval v této obci jako předseda přídělové komise, jako člen akčního výboru KSČ a tak dále. Přestože vím, že zákony týkající se restitucí byly, nebo počítalo se, že budou problematické v některých věcech, netušil jsem, že zrovna tento případ do nich spadne. Problémy však jsou, a to nemalé. V chatě u Richtáře dochází ke konfliktům od okamžiku, kdy se restituenti ujali majetku. Jak
taky madam na klidě, tak ta maminku můžete Myslím si, že vlastně my jsme tady ty špatný, když jsme za komunistů svým způsobem trpěli a tato rodina žila na vysněním socialismu, tak my jsme ty špatní a oni jsou ty dobří. Takže podiskutujme o všem, ukážme si dokumenty, to není na 5 minut, to je rozhovor na několik hodin. Mě bylo 5 let, když nás od komunisti vyhodili, to bych ráda, aby v televizi vyšlo. Mě bylo necelých 6 roků. Samozřejmě to tam vyjde, ale nesmíte se zlobit, jestli že tam vyjde i to, že váš otec tady dělal národního správce. Ano, to mi nevadí, ano, to je pravda. Já jsem pracoval velký na, spis o tom. Na místním národním výboru s paní Slámovou. To je něco špatného, že dělal národního správce, já tom nevidím nic špatného. Skutečně národního správce dělal a pak koupil s mojí matkou majetek. V časové tísni zápisu nebo od rozhodnutí o přídělu a emigrace byl velice krátký interval, v té době nevíme, co probíhalo, jelikož na mého dědečka byl vydán zatýkač a na základě on toho zatýkače odešel za hranice. Takže ještě jednou, na dědečka byl vydán zatýkač a na základě tohoto zatýkače odešel dědeček za hranice. Václav Richtář však nikdy nebyl, a to ani v nepřítomnosti, odsouzen za opuštění republiky a nikdy nebyl také rehabilitován. Soupis majetku po uprchlém Richtářovi neobsahuje ani zmínku o tom, že by předmětná nemovitost byla kdy jeho majetkem. O důvodech, pro něž byl na Václava Richtáře vydán zatýkač v roce 1950, se na Kvildě hovoří v náznacích. Zatímco se každý politický vězeň musel pracně domáhat nároku na odškodnění za pobyt v komunistických kriminálech a mnozí se odškodnění nikdy nedočkali, jde v tomto případě vše jako po másle. S dcerou pana Richtáře několikrát vyměnili dopisy, v kterých jsem jí vyzýval, aby prostě dokladovala patřičné věci, tak vím, že do posledního okamžiku, do kterého jsem vykonával funkci starosty, do té doby nebyla schopná zdokladovat všechny náležitosti. Ten pan Richtář, pokud vím, pobýval v tomto domku na základě přídělu, který mu byl stanoven, a pokud vím, tak to nebyl jeho první příděl. Z čeho oni tedy vyvozují vůbec ty nároky svoje? Já mám pocit, jak se na to dnes dívám s odstupem doby a tak vlastně, kdy mohu být, si dovolit být nezaujatý a nemít na sobě to břímě toho státního úředníka, tak si myslím, že v podstatě to může být už jenom z toho pocitu, že v nějakém baráku 3 měsíce bydleli. Jak to někdo může vydat, pro Boha? Jak jim to někdo může vrátit, když to všechno vidí tady, veškerý papíry, jo? A i soud prachický o tom rozhodne, on si nechal vybrat veškerý papíry z Prahy a bude však, opravdu to existuje z Kvildy, jo? Když to tam paní soudkyně i řekla, že jim to on tady bydlel 3 měsíce v tomhle baráku v 50. roce, ale v pronájmu. Jo, ten pronájem ani nezaplatil, to tam všechno v tom těch spisech všechno to je. Do roku třeba 50 byli majitele tohoto domku Šustrovi, jo. Takže až do roku třeba 50, takže já nevím, jak on v roce 50 mohl být majitelem. 50. 50. jim teda. A ti Šustrovi to je kdo? To byli Němci, to pak byli odsunuti, ale do roku třeba 50 ve všech spisech máte psáno, že byli majitele do roku třeba 50, než to teda převzal tady obec Kvilda, no, tenkrát to byl Národní výbor. V Prachaticích jsme objížděli všecko, pozemkové knihy, prostě všechno, co prostě existuje k tomu. Nikde jméno Richtář neexistuje. Aby byl někde vedený jako majitel, jo. Nikde. Tak já veškerý, já zavolala sekřeta, to zjistila v Budějovici, jak veškerý papíry, jsme to teda jako všechno jsme odnesli panu Vomáčkovi. Že nikde jako majitel prostě neexistuje. Na jakom základě mu to prostě vydali? Soupis tohoto majetku byl uložen na okresním národním výboru. Byl to takhle velký spis, na tom bylo napsáno přísně tajné. Osobně svojí dcerou jsem asi v roce 92 viděla. Byl mi předložen. Když jsem ho žádala u soudu, z toho spisu bylo prosím jenom tohle. Můj otec tady dělal národního správce, když v kovárny, která stála na náměstí, kde jsou kasárna. Soupis majetku byl sepsán až v roce 54, takže vzniklo vákuum v katastrální knize od roku 50 do roku 40 do roku 54, kdy vlastně byl udělaný soupis, kde ten dům nafiguruje. Za ty 4 roky vlastně tento dům spravovala jakási likvidační skupina po emigrantech, estébáci nebo nějaká skupina, která se o to prostě starala. A ty docílili toho, že do katastrální knihy se tento dům nezanesl. Opravdu zajímavá argumentace. U většiny soudů by s ní restituenti patrně nepochodili. Podivné okolnosti provázející celou záležitost nakonec vyburcovaly i současné vedení obce, aby podalo žalobu na vrácení nemovitosti. Okresní soud v Prachaticích po důkladném zvážení všech důkazů a že jich nashromáždil opravdu hodně, rozhodl, že majetek byl dceři Václava Richtáře vydán neoprávněně. Krajský soud v Českých Budějovicích naopak rozhodl ve prospěch restituentky.
Senát vrchní soud rozhodne v souladu se zákony, logikou i svědomím. Za penězi udělají všecko, ne? Tak já se pojím, že bych šla s dětí. Já vím, že mám děti, že jich mám 10 dětí, to já vím. Nebo ta 11. zemřela, že jich mám 10, ale já nejde na ní k jednému, jak tu v tom baraku zůstat. Kero jsem vychovala tolik dětí a já nepojdem s těmi pryč. Nepojdem nikam. Nikam, protože vím, že není jeho. A bych věděla, že je to jeho, ale vím, že to není jeho. Pravda nás musí dojít nahoru. Kolegyně Lence Polá.